Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování let's play kariéry manažera ve Fortuna Lize za Baník Ostrava a také za českou reprezentaci. Máme tady další reprepauzu a poté předchozí simulované si myslím, že vzhledem k tomu, jakým soupeřům máme čelit, si tentokrát zápasy za repre dáme a uvidíme, jak nám to půjde. Čeká nás československá bitva, kterou ve FIFA třeba člověk zažít nemůže, protože ve FIFA slovenská reprezentace není, takže o to pikantnější to je. No a samozřejmě zápas s Nizozemskem, se kterým jsme odehráli celou řadu velice zajímavých zápasů v historii. Jeden pro mě osobně nezapomenutelný a asi nejlepší fotbalový zápas, jaký jsem kdy v životě viděl na Euro 2-4. Ten šílený souboj proti němu, šílená přestřelka, neskutečný zápas, nádherný zápas. Kdo jste třeba mladší a nezažili jste tu éru a nezažili jste to euro a neviděli jste ten zápas, určitě se to na netu dá někde shlédnout. A doporučuji každému z vás, kdo aspoň trošku máte rádi fotbal, se na ten zápas podívat, protože to jednak už něco podobného asi jako čeští fanoušci nezažijeme, jako jsme zažívali na Euro 2-4. A když i tohle povynechám a bral bych to i z pozice třeba nějakých zahraničních lidí, tak i spousta lidí po celém světě považuje tenhle zápas za jeden z nejlepších v historii. Opravdu neskutečný, úžasný zápas. Takže doporučuji, ale o tom tohle není. Já vás tady všechny vítám, zdravím, předem vám díky za pozornost, za lajky, za komentáře. No a vítám vás, pojďme na to. Basi dostal od diváku novou přezdívku, říkají mu otřesný. To nevím, jestli bych chtěl mít takovou přezdívku. Deuděrova role se mění, mohl by se stát lídrem, OK, to je dobré vědět. A vyjednávání s Rusnákem, francouzský Angers má o něj zájem, tak mrknem na jejich nabídku. Pojďme se ale přepnout na klubový tým. A co pak pro nás mají, já myslím, že to nebude nic extra zajímavého, 2 800 000. Jako nehraje tolik, jak by si přál. Kdyby nám za něj dali trošku více, tak bychom se o tom mohli pobavit. 3-9. 2-9 ne, 3-9 můžeme přijmout. Uvidíme, co nám na to řeknou. Máme tady možnost natrénovat Evertonovi nebo Basimu skill hráčství a umožňuje hráčům vyhrávat volné kopy, když jsou na míči, takže tady to je asi možná trošku špatně přeložené. Troufal bych si říct, že v angličtině to bude znít trošku jinak než hráčství. Každopádně prostě větší šance, že vybojuje ten hráč nějaký přímák, že prostě si dobře tělem drží toho hráče, donutí ho k nějakému faulu a to se může hodit určitě, takže foukneme jim to tam, komu to tam dát, jako častěji uvidíme v akci asi Basiho, takže tu přezdívku tady má dokonce ve jménu uvedenou, tak to je drsné, takže pojďme mu to tam fouknout, 30 dnů to zabere, 20 zbývá. Jak to? To moc nechápu. To je divné, ale budiš. Možná už to v předchozím klubu měl nějak roztrénované a teď mu zbývá tím pánem jenom 20 dnů? Nevím, ale nevadí, čím dříve, tím lépe. Zahra Vaclíka pokračuje. Zmizel ze hry, nikde se nedá najít, v žádném klubu, v žádné reprezentaci, nedá se vyfiltrovat podle národnosti, podle jména, nikde tam prostě není nijak. Abyste se na něj mohli podívat třeba ho podepsat nebo jakoby koupit nebo něco takového, vůbec se tam k němu nedá nijak dostat, ale prostě v české repre ho tady máme, takže tak. No a je to tady. Tak po menší pauze opět tedy zápas za českou repre a bude to pikantní československá bitva, jak už vidíte, dneska nastoupíme v retro dresech. Vypadají parádně. Pěkné počasí nám přeje, doufejme, že uvidíme i pěkný zápas. Ideálně tady s naší výhrou.
Dám do toho všechno. Tady už Slováci. Tolik tedy Slovensko. Pohled také na naše borce. Tak, to bychom měli. Ještě poslední přátelská gesta. A teď se podívejme na soupisky Lingršik, Hložek, Daněk, Holeš, Darida, Matějů, Panak, Krejčí, Kadeřábek, Vaclík tady v bráně. No a Slováci nastoupí v tomto složení na rotu. Almáši, Mihalík, Beromak, Lobotka, Lichy, Vojtko, Hansko, Škriňar, Paušek, Dubravka v bráně. A pár solidních borců také na střídačce. Ale to i na naší straně. My tady jako první u míče. Co pěkně vypadající míč. A je to tady. Utkání zahájeno. Ty vole, já jsem to tam podcvakal, protože jsem si myslel, že hraju za Baník. Kde už jsem zvyklý prostě určitým způsobem zapínat nebo vypínat na začátku zápasu ty určité taktiky, a které tam mám přednastavené. A budu se muset podívat, co jsem to tam pomačkal tady u repre. OK, takže obě, které tam mám zapnuté, nechám zapnuté. Jeden je falešné křídlo, druhý je gegenpress. A Hložek přebírá balon. Dostane se k možnosti odcentrovat, dostane... tam se to... dostávalo k Šikovi, ale nakonec pokus od Daridy z dálky. Dubravka ale připravený. Lobotka, tady Bero. Mak, který to asi nestihne. A je to míč pro nás. Pojďme rychle rozehrát. Holeš, Linger. Tam došlo k nějakému střetu. Ale jenom periférně jsem to viděl, takže nevím přesně, co se tam stalo. Tady opět Ložek u míče. Pojďme to tentokrát dát dozadu. Kadeř, má tu Daňka. Mohl by mu to vrátit zpátky. Ale dobře teď zasáhla slovenská obrana. Almáši, kterého jsme měli i v této kariéře za Baník. Proti nám tady a... Rusnák na střídačce, ani jsem si nevšiml. Jestli byl nominován. Tady menší střed. Pojďme si rozehrát nakrátko. To je ještě hodně daleko. Na nějaký centr. Kadeř, Hložek, Darida, Daněk a na dvakrát bude úspěšnější nakonec. Kadeř Hloškovi, ten si dělal příliš velký oblouk, ale zůstaneme u míče, alespoň prozatím. A zatím jsme nezačali špatně, škoda. Mak napadán. Okamžitě praktikujeme ten pressing, který jsme si nastavili. Pozor ale na tyhle míče, Almáši tam bude nebezpečný ve vzduchu. Darida, Kadeř, Hložek. Poradil si s tím, když měl na sobě dva borce. Nestihl jsem přihrát, mačkal jsem to, ale nepodařilo se. Darida tady výborně vyřešil tu situaci. Panák, Matějů, Daněk. Tady Šik nestihne. Almáši sám, ale poradil si s tím dobře. Tady už ale skřípnu. Ty vole, ještě Lobotka. Darida bojuje jak může.
Slováci ale pokračují, solidní kombinace teďka. Tady je Bero, neodhodlal se vystřelit. Teď nás pěkně zatáhli, Vojtko bude tentokrát Lobotka střílet, ne, ještě to předává dále. A teď raději čistíme. Ale to se tradičně nepodaří. Lichý. Napadán Holešem, ale odrazil se od něj. Teďka zdvojení a Šik pomohl. Tady jsem to nechtěl na Lingra, chtěl jsem to poslat středem. Bohužel. Nevyšlo to, no tak Slováci po té, co jsme je zatlačili v úvodu, se teďka rozohnili. Vytáhli a pořádně skřípou nás. Dobře Holeš teď ale. Oh, Šik, perfektní práce tělem, zkusí tam vyslat Hloška po tom míči, ale Vojtko bude u míče dříve. Tady úplně nepokrytý Mihálík. Darida se tam zjeví, ale Mihálík může pokračovat. Dobře naberá. Ale ty vole. No dobře, asi tam nějaká ta noha byla. Hložek volný. Na hranici offsideu bude upalovat do šestnáctky a jeho střela levačkou zastavena Dubravkou. Tak zatím sledujeme zajímavé utkání. Oboustranně ofenzivní, ale půl hodinka už je za námi, zatím tady bez gólu. Paušek. Panák na úplně volného Daridu. Daněk to tady převezme, rozhodčí se mu tam trošku přímotá. Tady je Hložek, dneska nejaktivnější z našich borců, Šik to tam podrží. Předá ještě Kadeřábkovi, tam zabíhá Hložek. Ale obrana Slovenska pozorná, a teďka zase pozor na druhou stranu. Pěkně namaká. Pozor ještě, dobře Matějů. Tohle Daněk nezvládne. Přepral ho ten hráč, nevím, kdo tam byl. Nestěl jsem s tím nic udělat. Oh, to bylo skvělé. A teď pozor, teď jsme v průšvihu. Potřebuji se přepnout na nějakého záložníka, což se nepodaří. Mak. No tak, opět Aleš dobře. Ale tam jsem nepřihrával. Dobře, nakonec tam ještě Hložek zapracuje, ale to bylo jasné, že o ten míč přijdeme. Jdem teďka. Proč ty vole, ty přihrávky lítají tak daleko, když přihrávám vždycky jenom kousek mírně před sebe. Vždycky to hledáš toho nejzazšího hráče. Vaclík může 5 minut před koncem poločasu rozehrát, ale najde pouze Lobotku, tady ještě Darida zabojuje, ale Slováci opět úspěšnější. Začínají být také nebezpečnější než my. Mihálík, tam se mu ukazuje velice dobře postavený hráč a prošlo to až na Almásiho a ten posílá Slováky do vedení. Tak to je bohužel rána před poločasem. Prošlo to tam přes všechny až na Almásiho, nepokrytý. Dobře se tam uvolnil a tady ještě jednou ta situace. Šli potom všichni, šel potom jak slovenský hráč, tak náš borec. Ale bohužel teda, ty vole, tady i Vaclík je na vině trošku, protože to šlo přímo na něj, on si to srazil do brány, tohle určitě se dalo chytit. No a pojďme vpřed. Hložek to stihne a poradí si s Vojtkem, neporadí si s Vojtkem, ten výborně pozičně, ještě tam máme Kadeřábka, ale ani ve dvou jsme Vojtka nedokázali vyřešit, tady Darida, dobře, Šik, tam musí poslat Daňka a ten v obrovské šanci obrán skvělým Dubravkou a je tu konec poločasu, tak to je škoda, mohli jsme srovnat do šatny. Náš hráč Baníku měl velkou příležitost, ale Dubravka to skvěle přečetl, včas tam vystartoval. Tady vidíte 3-3 na střely, vyrovnané utkání, ale prohráváme 0-1.
Nedáří se teďka poslední dobou ani v repre, ani za klub. Ale makáme, bojujeme dále. Ještě celý druhý poločas před námi. Škriňar. Tady volný Paušek, mají to hodně roztažené do stran. Mák. Nestihli to, si to předat správně a včas. Jsme tady ale pokrytí dost. Daněk raději dozadu na obranu. Krejčí Darida. Kadeř. Ten střed je tam taky takový zahuštěný. Matěju. Holeš. Bude tam Hložek také. Kadeř. Ty vole, perfektně si to rozestavili teď nějak Slováci defenzivněji a... Teď tam je úplně volný Linger, ale... Ty přihrávky nemáme prostě přesné. Daněk teď skvěle. Se vrátil, Holeš. Ještě Našika, ten je tam úplně sám. Předá ještě Daridovi, ale ten to měl dlouhé. Hložek. Kadeř. Daněk to může zkusit, střílel ze záklonu, nestihl. A tady Mak perfektně se dostane přes našeho borce. Pojďme rychle ten jejich útok utnout. Ty vole, Darida byl blízko vybojování, nakonec to možná ještě zvládne. Předá Daňkovi, tam máme teďka dost volných hráčů, jenom to Daněk nesmí podělat, nepodělal to. Holeš, Šik tam chce míč a perfektně. Asi Škriňar, předpokládám. To bylo výborné. Tohle od Daňka nebylo špatné, mačkal jsem přihrávku zase pozdě, bohužel. Tam už by mohl Šik zakončovat, klidně i z první. Ale bohužel jsem nestihl přihrát a tady jsem nečekal, že ten míč půjde přímo na Naridu. Dobře, teď Panák zapracoval. Narida nemůže dopředu, musí dozadu. Až na Holeše. Matěju zkusí. Proti Makovi nemá šanci. A ještě to bude míč pro Slováky. Začíná to vypadat špatně s námi. Ale naděje umírá poslední. Tady musí být Matěju a nějak to vyřešit jinak než autem. Povedlo se. Ty vole. Dva tam po něm jdou a prostě nesebereme mu to. A tady tohle bude 100% posouzené jako faul, když to bylo omyť. A teď pozor. Pokud tohle skončí gólem, je po zápase. Škriňár, pěkný centr, jsou tam Slováci, tohle bylo trošku... brutální. Rozočí tam zavází. Je tam Šik, je tam Hložek. Šik, Hložkovi se moc nechce. Nevím, co to teď mělo znamenat. Do offsideu to mělo daleko, ještě aspoň bojuje, ale... Hanska nemá šanci přeprat. Linger tady ještě... rychle chtěl předat našim útočníkům ten míč. Teď jsme je tam dobře zahákli, ale... Hrajou neskutečně a opět tady pokračují dopředu. Tady se nemůžu přiblížit, protože to rozhodčí zase posoudí jako faul. Mak tady prochází jako nůž máslem celou naší obranou, ještě Bero si to tam připraví. Panák ho obere o míč. Dobře, teď míč na Holeše, Linger, ale nikde nikdo. Ty vole. Neprojde to tam přes tu neskutečnou slovenskou obranu. Nikde, nikam. A tradičně... Ty vole! Tak... Pojďme střídat. Střídají Slováci, Duda jde do akce. Tak, máme tu střídání, trošku změnu formace a taktiky. Stáhli jsme jednoho ze záložníků, půjde tam Rusek, Kšikovi, Holeš a Souček teď budou uprostřed. A pár dalších čerstvých hráčů do akce. Pojďme na to. Je tady střídání. Ještě máme chviličku času do konce utkání. Nesmíme ale dostat druhý gól a tohle Slováci nezvládli. Souček, Soufal, Krejčí. Poradili jsme se s tím, vymanili jsme se z toho a teď pojďme dopředu. Ideálně. Co největším počtu, provod tady jeho první dotek s míčem a okamžitě ztrácí balón, ale ještě skvěle vybojoval, tak to bylo perfektní od něj. Bude tam mít Holeše,
Ten to tam pošle do 16 ještě z... Ještě než jsem do toho kopl, tak jsem věděl, jak to dopadne. Prostě to jsou takové ty zápasy, kdy se vám vůbec nic nedaří. Obrovská příležitost, kterou jsme si vypracovali. Pěkná akce. A míč těsně minul branku. A čas velice rychle utíká. Už skoro 80. minuta. Krejčí. Holeš. Pojďme. Je nás tam dost. Ale ty vole. Jestliže budeme pokračovat v takovýchto přihrávkách, tak je to jedno, kolik nás tam bude, protože není šance. Musíme donutit Slováky, ať jdou dopředu, nechat jim tam prostor, protože jinak si budou vzadu přihrávat a nebudeme mít šanci dostat se k míči. Tady rychle Vaclík musí rozehrát, dělej. Holeš, Souček, zbíhá si tam Pešek. Projde to na Ruska, ten je čerstvý, ten to musí zkusit podržet. Je faulován, rozhodčí mu to vůbec nevadí, máme tam dost hráčů ve vápně a bude z toho rohový kop. Tak pojďme na to. Souček by měl být sice ve vápně, ty vole, a ne rozehrávat rohový kop. Almáši, obrán Krejčím, Souček tam... Tyhle bacha na offsidy. A bacha na přihrávky naše tragické. Tohle nestihne to. Rychle, není čas. Holeš. Provod. Zbíhejte si mu tam někdo. Šik. Může jenom na provoda. Ještě provod. Ty vole, proč potom nešel ten borec? Tam byl úplně volný hráč, nevím, kdo to byl. To je prase. Haraslín ještě naskočí do hry, ale už není čas. Tohle je, pokud vybojujeme míč, tak poslední šance. Souček nedokázal, Dura se tady zítí sám, ještě výborně předal Haraslínovi, kterého jsem tam vůbec ani neviděl. A tohle je druhý, není to druhý gol, takže ještě jedna poslední šance. Ale obávám se, že se bude nastavovat 0 minut nebo 1 minuta maximálně. Tohle. Ale běž pro ten míč. Matěju, Holeš, Pešek, ten střed tam je teď plný. Rusek nestihl vystřelit, bohužel. A ještě asi nějaký offside nebo něco. 2 minuty se nastavujou a tady... Strkánice, no tak přátelé, jak se nám zvrtl, nervy pracují. A teď vůbec nevím, na co jsem se teď díval. Ale je to míč pro nás, do prdele. Já to nemůžu zakončovat, to by skončilo špatně. Pojďme to zkusit rozehrát nějak po zemi a vystřelit. Pálte to někdo! To by možná byl gól, ale zase perfektní obrana, která to zblokovala vše. Byl to Souček, ty vole, tak to by neměl šanci chytit, to letělo k tyči. A prudce jako prase. A poslední šance zápasu, bude tam Holeš naskakovat na hlavičku, ale hlavička jako od školáka. A ještě školáka, který fotbal nehraje. Kilometr nad, darujeme míč Slovákům a je po zápase. No. Tak, takhle to dopadnout určitě nemělo. Tohle si domácí fanoušci asi nepřáli vidět. Bojovnost se upřít nemůže, ale... Zklamání velké. Měli jsme převahu jednoznačnou 8-4 na střely, 53-47 držení míče, ale nic z toho. Almáši hráč zápasu. No a máme tu pokračující vyjednávání s Angers, kteří pokračují v protinabídce. Je to tady větší, než to bylo, ale 3-6 nyní chtějí a to už je, myslím, akceptovatelné, takže pojďme přijmout, máme potvrzeno. Začínáme také
Vaše divácké tipy. Dnes bude prvním tipem Hájek, 31letý stoper hrající v Eredivisie za Vitesse 64 overall. Ten by nám asi příliš nepomohl, mrknout na něm můžeme, ale asi nás v brzké době neposílí. Tak to tedy vypadá. No a tady už velký talent Xavi Simons, 19letý borec hrající v PSG. K tomu se asi také pravděpodobně nedostaneme. Skvělá rovnováha, perfektní práce na míči, super dribbling, těsné držení a další atributy. Na jeho věk určitě poroste ještě výrazně, cenově 57 milionů. No a dnešní tipy uzavřeme Lukem Boltonem, to je borec působící ve Skotsku, ofenzivní krajní obránce, 23 let, velice rychlý, rychlost i zrychlení na hodně vysoké úrovni, slušné driblování také a výdrž. Čili tady ho máme a jeho cena 4 209 000. Díky za tipy. No a máme tady druhé repre utkání. Spravíme si chuť proti Nizozemsku. I tohle bude samozřejmě nepříjemný soupeř. Nastupujeme proti Oranjes. Celá řada zajímavých borců v jejich týmu. Mimo jiné jistý Virgil van Dijk. Mnohými považován za nejlepšího obránce na světě. Tak uvidíme, jak si s nimi poradíme. Pěkné dresy mají. Tolik Nizozemsko nebo Holandsko, chcete-li. Tak, a jde se na to, pozměněná sestava, prorotované, ať otestujeme další hráče, Provod, Rusek, Hložek, Karabec, Král, Souček, Zmrzlý, Vytík, Zima, Coufal, Pavlenka. Moc hráčů ze zápasu se Slovenskem nezůstalo, pouze tady Hložek napravo. No a Danjuma, Malen, Derun, Van de Beek, Wijnaldum, Ake, Van Dijk, Deli, Potman, Dumfries a Bilou v bráně. Jde se na to, dámy a pánové. Pojďme na to a doufejme v lepší výkon a výsledek než proti Slovensku. Coufal. Zkusí tam poslat míč na Hložka, který si s tím poradí, když ten míč měl být trošku delší. A do prostoru spíše. Souček tady musí hasit a Král také. Tohle bylo naprosto šílené. Protože tam neskutečně prudká bomba, kterou nevím, jakým zázrakem ten útočník zpracoval. A byl to Zmrzlý a bylo to posouzeno jako simulování? Protože rozhodčí přisuzuje míč nám. A nebo možná offside, těžko říct, teď jsem nevnímal úplně pořádně. Tady Rusek a na křídle si mu tam bude zabíhat Provod, ale s Dumfriesem to bude mít Provod těžké dneska. Zima, Králík, má to Zmrzlý a pojďme přenést na druhou stranu, tady už bude Coufal. Adam, trošku jsme se nepochopili, ale nakonec dobře Coufal. Přesah jeho už ale neprojde. Vytík. V souboji s Malenem, dvojitý souboj a bude tam nakonec Karabec. U toho míče, Hložek ještě na Ruska, ten si to dobře zpracoval do běhu. Tonda Rusek!
A skvělý reflexivní zákrok Bailova. Tak. Solidní akce. A dobrá práce Ruska, který dostal tentokrát šanci v základu. Na úkor Patrika Šika. Coufal. Král to tam na bombí odražený balon, nevím od koho odražený, takže nevím, kdo bude mít míč. A tady se toho asi taky moc za tribunou nedozvíme. A šlo to od Dumfries, jestli jsem viděl dobře. Takže Coufal. A jeho míč na blížší tyč, tam je Karabec a tady Danjuma a Gini Wijnaldum. A možnost na protiútok. Pozor. Danjuma už pokrytý, ale stále mohou pokračovat. Pěkně to vyřešili, tam musí být golman Pavlenka. Přečetl tu situaci dobře. Král zmrzlý. Zmrzlý král. Karabec. Souček. Coufal. A ta spolupráce s Ložkem. Ještě je na tom třeba zapracovat trošku. Provod. Rusek. Pět dobrá práce, ale musí to předat Zmrzlému, který tam přes Dumfries se neprojde. Tam na té levé straně. To bude průser. Zmrzlý provod. Zkusí prudce přenést na Hloška, ten by mohl spoza 16 překvapit golmana. Ale ta střela by tam nejprve musela projít. To nevím, jestli golman čekal. Tady Zmrzlý proti tomu míči vystoupí. Provod, ještě Rusek. Pojďme na to. Zatím lepší výkon než proti Slovensku. Vypracováváme si šance. Ale to samotné nestačí. Tady Hložek. Obtěžován. Rusek zakončuje. Rusek zatím nebezpečný, ale chtělo by to zlepšit trošku tu koncovku. Protože je na prd, že si vypracujete šance, když je neproměníte nikdy. Skorovat nám dělá problémy. Danjuma. Aké tady na ofenzivním výpadu. Prošel přes Coufala a bude to luxusní Pavlenkův zákrok na brankové čáře, který nás teď zachránil. Tady se štěstím, aké prošel. A tady skvělý zákrok. Tak oba gólmani se činí v tomhle zápase. 25 minut za námi. Van Dijk rozehrává rohový kop. No, dobře. Ale teď pozor! Stokrát jsem se snažil ten míč odkopnout pryč a ani jednou se to nepodařilo. Tohle úplně nemůže být nějaký protiútok, ale provod tady prošel. Stále procházel. Ještě Souček tam dobře vystoupil. Bude tam Rusek. Zkusil zprava. Škoda, já jsem doufal, že trefím toho hráče a že budeme mít rohový kop a nepovedlo se ani ohrozit bránu, ani trefit hráče na roh. Ale zatím pozitivní známky. Derun. A tady odraz. Karabec! Je to tam, tak to byla nádherná střela. Dostáváme se do vedení. Tak tuhle střelu chci vidět ještě jednou. Dobrá práce celého týmu. Tady to uvidíme ještě jednou. Tady nejprve ten faul, který rozhodčí nepovažoval za faul. A krásná střela k tyči do brány.
Uvidíme to ještě jednou i s tím faulem? Jo. Ne. Ne, neuvidíme. Ale je to úplně jedno, protože celá akce skončila gólem. A tady slavící hrdina. Ale nenechme se tím unést. 15 minut do konce poločasu. 1-0 pro nás. Van Dijk, Derun. Zatáhli jsme je dozadu. Na tohle utkání jsem vypl ta falešná křídla. Gegenpress jsem nechal zapnutý. Tady pozor, Malen ještě to dá pod sebe určitě. Ne, předává to Dumfriesovi. A prošlo to tam úplně všemi. Naštěstí. Karabec, Souček. Stihne předat Ruskovi, ten zkusí do běhu na Hloška. Tady bude ale Aké. Zatím Karabec, Rusek, velice dobrá práce. Král se snaží tady pokrývat ty hráče, Danjuma. Prošlo to tam. Aké. Van de Beek. Malena, je to 1-1. Tak srovnáno krátce před koncem poločasu. Bohužel. Tohle potřebovali. Má pěkná akce. Tady. Dobře, Malen to vyřešil. Postavil se tělem. Odstavil si toho obránce. A šel do protipohybu na opačnou stranu s tím míčem. A Pavlenka pouští. 1-1. Tak je opět srovnáno. Dva góly relativně krátce za sebou. Hložek zkusí na provoda. Tady Vítík a Zmrzlý. Coufal. Hložek. Coufal. Tohle by bylo do offsideu, kdyby to Rusek čapl. A možná taky ne, ale bohužel byl tak rozběhnutý, že se mu nestačil nějak stočit ani zastavit. A je to darovaný míč. Poslední šance našeho soupeře, bude se pískat konec poločasu brzy, ale Zima tady ještě dobře zapracoval, ale odevzdáme balon. 2 minutky se budou nastavovat. Akorát čas na jednu akci. Nizozemci nespěchají, ale teď to přece jenom zkusí. Danjuma. Výborně. Tady bude Zima jako první. Tyva, doufám, že to nekopl na roh. Protože to vypadalo všelijak, ne? Dobrý, stihli jsme to, ale ještě jim to nechá dohrát a to by mohlo být nebezpečné. Coufal dobře a protiútok už nenastane. Jdeme do šaten za stavu 1-1 po golech Malina a Karabce. Zatím vyrovnáno. Druhý poločas zahájena střídání. Frankie de Jong za Deruna. No, tak to je samozřejmě nepříjemný soupeř. Hložek na střed. Rusek tam ale vybíhal z offsideu pravděpodobně. Ani jsme to neudrželi, ten míč. Denzel Dumfries. Van de Beek. Tady autor první branky a možná přidá druhou. Tyčka! Ještě Dumfries. A tak tohle většinou posuzuje rozhodčí jako faul ve hře a nechal nás tentokrát pokračovat. Buďme rádi, tady jsme se prokombinovali skrze ten střed. A Rusek, ale nepochopili se vůbec s Ložkem. To je zbytečná ztráta, zbytečně darovaný míč soupeři ještě. Co tam zase? Ty vole! To snad není možné. Prostě... Oh shit. To je vzdálenost na gol. To je vzdálenost na gol, ale zeď zapracovala aspoň rohový kop. Tady to byl Král, který to dostal do obličeje, zdá se, jestli jsem viděl dobře.
Rohovýkop nakrátko rozehraný. Ak Vinanc poza 16 ještě ale pokračuje stále dál. Střela. Coufal. A provod si nahraje sám sobě v klidu. I tak se to dá udělat. Rusek. Potřebuje tam provoda, kterému se nechce příliš, ale nakonec se tam dostane. A stále provod. A výborná obrana. Coufal Aké, nejvíce získaných míčů, oba po pěti. Dumfries. Malen, kterého musíme hlídat přece jenom trošku více. Nerad mu prostora, tady obrovská chyba Pavlenky, který takovou to střelu, která nebyla příliš prudká, z obrovské vzdálenosti, musí chytit a nevyrážet, protože z toho bude další akce soupeře. A Vitík to nevyčistí. Zima taky ne, co to teď bylo zase za prasárnu. To skončí gólem. Pryč s tím míčem. Dobře, teď nevím, kdo to byl, ale luxusně v těžké pozici na Karabce. A Karabec stále pokračuje, má tam prostor, ještě může to zkusit. Teď už je tam ale... to bude rohový kop, tak výborně Karabec. No tak, pojďme. Coufal. A Zmrzlý musí dávat pozor, protože tady bude zase neskutečný Malen, který získá míč odkudkoliv, jakkoliv. Vitík. Danžuma, proč jsou hráči soupeře u všeho první? Na každou situaci reagují rychleji než naši hráči. Tady musí být Coufal a pryč s tím míčem. Tak druhý poločas totálně nastartoval Nizozemce ještě k lepšímu výkonu. Tohle bude hodně náročné. Zima prohrává v hlavičkovém souboji, Malen se tam žene kupředu, střílí z dálky a Pavlenka opět vyráží. Rohový kop. Pojďme ho přežít. Van Dijk nakrátko. A samozřejmě rozhodčí to píská jako faul. Pojďme střídat. A poslat tam čerstvé hráče. A je to hromada změn. Dostatek čerstvých hráčů. A Král tam bude. Tady navíc Šik, který musí rychle přidat Ložkovi. Teď tam ale potřebuje Hložek pomoc, svých spoluhráčů zkusíme přenést. Dobrá myšlenka na Jankta, ale... Chyba rozehrávky obrany, toho jsme měli využít. Daněk to připravil Janktovi, který zdá se přebral kapitánskou pásku a tady byl jeho další jeho skvělý zákrok. Teď neměl příliš práce v posledních minutách, ale teď se opět vytáhl. Zmrzlý předá Janktovi a ten tady zkouší nějaké nesmyslné parádičky. Neúplně vhodnou chvíli tady, ale skvěle zabojoval Hložek a dostal se přes tu kupu borců v oranžovém, ale nemá šanci to udržet. Teď tam ale si pomůžou s Jangtem. Dobře, hoši. Ty vole, Šik se tam motá, nevěděl vůbec, kde má míč. A další střídání. Baker za Akého. My už teďka beze změn. Jank to stihne na Daňka. Tady Král okamžitě musí rozehrávat. Míč chce Šik. Ne, prostě... Není možné se tam nějak uvolnit a dostat se ke střele. Král dobře. Dobře, také Jank to. Daňkovi se tam otevírá prostor na přihrávku pro Lingra. Do prdele. To mělo jít zprava. Bylo si tu levou hlídá. Nebyl čas už. Lépe zamířit, Coufal. Rohový kop. Zase tam je Zmrzlý. Jank to.
Ty vole, škoda, že to neprošlo tam, už by Šik mohl střílet z první, kdyby to tam prošlo, Jank to málem vybojoval. Teďka musí upalovat zpátky, protože Danjuma tady zdrhne, no, zdrhne. A ještě si dáme gol. Ne, ještě dáme zdarma soupeři rohový kop, protože proč ne? Zase nám odtáhnou 1000 hráčů, nestíháme všechny prostě odtama dostat pryč. Hra prostě... O, pozor. Ty vole, ty vole. Ty vole. 1000 Nizozemců všude. Dobrý, máme to, máme to. Pojď. Pojď, Adame. Adam. Hodinu než vystřelí, to umí Daněk lépe. Nevím, proč mu to tak trvalo. Klidně z první mohl pálit. Tady král byl blízko zisku míče. Vítík, výborně. Výborně. Blíží se nám konec utkání, stále nerozhodné 1-1. Prošlo to tam se štěstím na Daňka. Teďka tam potřebuje najít Šika, ale podělal jsem to. Podělal jsem to, podělal jsem to. A teďka pojďme zpátky ubránit aspoň tu remízu. Ale výborně Jank to, který poté, co se dostal na trávník, vybojoval celou řadu míčů. Daněk! Šik! Delikt je obránce trošku jiného kalibru. 3 minutky nastaveného času. Ještě jedna poslední šance pro Nizozemsko. Van de Beek má tam úplně volného Dumfriese, který tam... bude chtít něco vymyslet, zmrzlý ještě vybojoval, tohle nám už rozhodčí, ale nenechá dohrát, mohl by. A Sven Botman, neskutečný zákrok. Remíza 1-1, já myslím, že můžeme být spokojeni, chtěl jsem vyhrát po té prohře se Slovenskem, ale Nizozemsko, myslím si, že těžší soupeř. A zvládli jsme vybojovat remízu a hráli jsme, myslím, dobře po většinu utkání. Remíza asi zasloužená. Tady jeden z mnoha zákroků nizozemského gólmana. 50-50 držení míče, 10-9 na střely, takže asi opravdu po zasluze remíza 1-1. Pěkný zápas. Byl to přátelák, takže na výsledku stejně nezáleží a Malen vyhlášen nejlepším hráčem utkání. Tak to bychom měli, repre pauza je za námi, opět se vrhneme na ligu a na ligu mistrů čeká nás nejprve souboj s Benficou a potom tedy Bešiktaš a oba ty zápasy potřebujeme zvládnout a ideálně vyhrát, takže bude to boj a uvidíme, jak to dopadne. Pro dnešek se ale loučím, děkuji vám všem za pozornost, zatím like, pokud se vám video líbilo, mějte se krásně a příště na viděnou, naslyšenou.